9 minut po 9. hodině. Přeji krásný den ze studia Radiožurnálu. Proti mě usměvavá tvář, kterou znáte z České televize, z obrazovky Událostí, komentářů. Martin Řezníček strávil 5 let jako zahraniční zpravodaj České televize ve Spojených státech amerických a teď je laureátem ceny Ferdinanda Peroutky pro rok 2021. Tak vás tady vítám, dobrý den. Děkuji mnohokrát za pozvání, dobré ráno. A blahopřeju k ceně. Děkuji mnohokrát. Když jste zjistil, že jste dostal cenu Ferdinanda Peroutky, šel jste se podívat na Peroutku? Byste si osvěžil, co tak budete říkat, kdyby se vás na to náhodou někdo zeptal? Doufal jsem, že tahle ta otázka nepadne a že by se mi na to nikdo nezeptá. Ne, já si vzpomínám velmi dobře na svá vysokoškolská studia, kdy jsem lůskal budování státu. A on to není úplně text, který by byl jednak srovnatelný s tím, jak se píše možná literatura faktu teď. Je to náročné, ale zároveň je v tom něco, co z toho člověka dělá skutečně jako mimořádnou legendu novinářskou. Takže když mě zavolala Terezie Kaslová, bylo to někdy před Vánocem, jestli se nepletu, a měl jsem takovou podmínku, že to nesmím nikomu říct, tak jsem to neřekl nikomu jinému než své ženě. A zavolala mi, řekla mi tohleto, tak jsem si říkal, ježišmarja, pro boha, já? Proč já? A měl jsem takový ten syndrom, ne, že bych to zažil, naštěstí ne, ale ten syndrom člověka, který přežije nějakou nehodu, je tam úplně sám. A říkáte si, ale proč jako ty ostatní přišli, proč byli zraněni, proč přišli o život, proč jenom jediný já jsem zůstala. Já jsem měl přesně ten stejný pocit. Proč já to mám dostat, ještě tady je spoustu dalších novinářů, skvělých, kteří dělají svoji práci výborně a kteří podle mého by měli dostat. Mm-hmm. A tak je to takový zvláštní pocit na začátku, a už jsem se s tím smířil. Jo. Ne, mně šlo o to, jestli, protože já jsem také četla Ferdinanda Peroutku, měla jsem ho na fakultě, občas jsem se k němu vracela, ale říkala jsem si, musela bych si to celé osvěžit, kdyby se mě náhodou na to někdo zeptal. Ne, tak takovouhle rešerši jsem si neudělal zpětně, ale já jsem měl podobné, když jsem dělal kdysi rozhovor ve Spojených státech s Henrym Kissingerem, tak jsem si podobně vzpomínal na umění diplomacie, které jsem, myslím, louskal taky na to, taková ta obrovská bichle, menší nedra než budování státu, několika dílné. Ale bylo to podobné, taky jsem si jako snažil do toho vrátit se do těch vysokoškolských studií. Tehdy naštěstí ten mozek fungoval lépe, takže z té doby si ještě pamatuju víc, než bych to četl před týdnem. Co je ale teda hrozné, když to říkáte, protože proti mně sedí člověk, který je velmi mlad, ale v podstatě na vrcholu svých žurnalistických sil. Vyznamenaní by měly vykazovat vlastnosti, které byly vlastní Peroutkovi. Bezúhonnost před zákonem i před vlastním svědomím, vysokou mravní integritu. Musí vycházet z demokratické orientace, která je vždycky nekompromisní vůči všem projevům totalitarismu a nesnášenlivosti kulturní, národnostní a politické, se praví právě k té ceně. Což vy splňujete? No já nevím, jestli by byl schopný jedinou věc toho jako si plně odškrtnout, ale jsem rád, že to tam takhle je. Jsem rád, že ti, kteří rozhodovali tahleté ceně, dospěli k tomhle názoru. Byť si myslím, já jsem o tom přesvědčen, o nikom jsem s tím nemluvil o tom, ale že tady muselo být x dalších lidí, které zvažovali tehdy a co nakonec převážilo, protože to dostala Tereza Engelová a já nevím. Ještě jsem s nimi nemluvil úplně přímo osobně, ale jsem tomu samozřejmě rád. Posloucháte dopolední Radiožurnál. Mým hostem je novinář laureát ceny Ferdinanda Peroutky pro rok 2021 Martin Řezníček, kdysi zahraniční zpravodaj České televize. Bude ještě něco? Vy už jste se ve dvou rozhovorech nechal slyšet, že o tom přemýšlíte. Evidentně se vám po té práci stýská. Stýská. Není to tak, že bych se nevážil té, kterou dělám teď. Naopak, dělat události, komentáře je prostě v rámci televizního zpravodajství skutečně maximum a mě to hrozně baví. Na druhou stranu se stále cítím někde vevnitř reportérem, primárně reportérem. A ta zahraniční zpravodajská činnost mě strašně bavila tehdy, když jsem tam byl ve Spojených státech. To, že na začátku dne prostě nemáte nic a když nezvednete telefon, nenapíšete e-mail, nemáte respondenta, protože Česká televize tam neznamená vůbec nic, je strašný, jaksi, je to takový ten moment, kdy si říkáte, že jste hozena do vody a když nebudete plavat, tak se utopíte. A vy musíte plavat, musíte si udržet tu bradu nad vodou. A to mě na tom strašně bavilo. A mluvíte s neskutečným množstvím nejrůznějších příběhů, lidí, nositelů různých cen. Taky se na ně někdy musíte dobývat, protože, jak jste řekl, Česká televize v zahraničí. Přesně tak, ale to je součástí toho, té práce. Na to si člověk nemůže stěžovat. A navíc my nejsme v nějaké úplně výjimečné pozici v zahraničí. Menší média z menších zemí jsou úplně stejné. Jestli to je dánská televize nebo švédský rozhlas, to je úplně jedno. Česká televize v tomhle ranku těch menších médií.
ale ta práce jako taková, bych vám odpověděl na tu otázku, neutek vám z ní jako politici, kteří oba dva se snažíme tlačit tomu, aby skutečně odpověděli na tu otázku. Když by se ta příležitost nějaká naskytla, pokud by ta veze zájem měla a i v soukromě rodině to byla zrovna nějaká vhodná příležitost, tak já bych velmi rád, jako vůbec bych to nevylučoval. Ale teď dělám práci, na kterou se soustředím 100% a neřeším vůbec nějaké zahraniční zpravodajství z toho aktivního pohledu, toho aktivního zpravodaje. Já mám pro vás dva hlasy, které jsou zaznamenány nejenom v archivu, ale i ve Zlaté knize Českého rozhlasu. Naši vynikající zpravodajové Jan Petránek, Věra Šťovíčková. Budeme střídavě teď na chvíli ve Vietnamu, potom v Jemenu. Jsou to 60. léta minulého století, tak si prosím tenhle kousek poslechněte. Zleva, to znamená, ne už zmořený brž, zpevněny přilévávají další americké letouny. Smatruj na věr. Vezdi se, já budu snímat. Hura! Fotografuji přímo útok, který je asi v půl kilometru od nás. První záblesk. Budu si pamatovat ten slabý, osamělý výstřel. Bude to důležité pro rekonstrukci, až bude po všem. Ale kdo z nás bude, až bude po všem? Pozdě utíkat. Teď střílejí kulomety z policejních vozů dole i se střechy egyptského vrchního velitelství. Tak to jsou Jan Petránek a Věra Šťovíčková, naši skvělí kolegové v tomto domě. Jak se vám to poslouchá? No je tam vidět to zapálení pro věc, přestože možná mluva je trochu někde jinde už teď a člověk, když poslouchá zahraniční zpravodaje současné, tak tam cítí tu historickou patinu na tomhletom. Na druhou stranu jsou to profíci lidi, kteří byli na místě, viděli něco, co v tu chvíli se dělo a popisovali to. Je to možná komentář spíš sportovního zápasu, ale ta rozhlasová televizní žurnalistika v tomhletom je... se trochu liší, protože to, co máte v televizi, tak nepotřebujete popisovat, vy doplňujete ty informace, které tam jsou, protože 80% člověk vnímá primárně obraz, když se na něco dívá a těch 20% dejme tomu je text. A v tom rádiu vy to musíte vykreslit. Musíte to, co vidíte, popsat tak, aby ten posluchač měl co nejbližší vjem, jako máte vy, když jste na místě. To je to, co mě na tom rádiu baví. No, mě spíš zajímá, co to s vámi dělá, než tady ten technický popis, který jste mi poskytl. Myslíte, jak jako emočně? Nebo... No, jestli prostě s čím to posloucháte, jestli s tím, že si říkáte, chtěl bych tohle zažít, nebo tohle už nikdy nezažiju, protože třeba dnešní zpravodajství, já nevím, jestli by tohle vůbec bylo možné. Já jsem nikdy nereportoval z válečného konfliktu. Nikdy jsem nebyl u střetů nějakých násilných. Byl jsem tehdy před 11. zářím v Pákistánu, na hranicích Pákistánu a Afghánistánu, když se čekalo na útoky na Afghánistán, ale to bylo, když jsem se dostal k tomu nejblíž. Já jsem srab. Nemyslím si, že bych měl ty instinkty, které bych měl mít pro práci válečného zpravodaje. A tudíž je tohleto pro mě trošku komplikovanější se s tím identifikovat, protože si nesmírně vážím toho člověka, těch lidí, kteří jsou schopni tuhletu práci dělat. A pokud nemáte ten těch lidí, kteří to jsou skutečně schopni dělat na 100%, výborně, těch je v každé zemi jenom několik. To nejsou žádné zástupy dlouhé. Jo? A o to větší respekt a dík patří těm lidem, kteří to jsou schopni vykonávat. Ty reportáže v té době, kdy vlastně se vysvětlovalo, co se to v tom Jemenu děje, nebo co se děje ve Vietnamu, měly 20 minut. Vy už si takovýhle luxus nemůžete dovolit? Ne, to už nejde, bohužel, protože se potýkáte s konkurencí ostatních kolegů a jejich produktů přirozeně a s ostatním zpravodajstvím z jiných částí světa. 20 minut v televizi. To je dokument už zpravodajský, to je obrovská práce na několika týdení, možná dokonce možná i měsíční v některých případech, i když v tom zpravodajství možná o trochu kratší. A to je ten luxus, který už my nemáme. No. No ale jak mám teda pochopit Jemen na 2 minutách? Nebo takhle, lépe řečeno. Přečtěte si knižku Jakuba Santo, mého kolegy. Tady udělá reklamu. Já to obracím. Jo? Jakým způsobem vy, když máte třeba jenom 2 minuty, vysvětlíte to, co se děje, no, aniž by to bylo nějak zkreslené? Teď jste úplně to udeřila na hlavičku. To je samotná podstata té novinářské práce, kdy vy v těch 2 minutách, což je běžná délka televizní reportáže a možná spíš ta lepší, delší, vy se snažíte jenom poukázat na ten úplný základ. Není to tak, jak říká v angličtině, on řekl, ona řekla. Jo, to ne, to je takový ten alibismus, že objektivní přístup je ten, že dáme přístup dvěma stranám a umím se nad tím ruce, jdem od toho. V žádném případě. Ale v těch 2 minutách vy postihnete jenom to nejdůležitější. A
A aby to člověk pochopil pořádně, tak buď vám to zapadne do nějakého množství znalostí, které máte o té konkrétní oblasti, anebo, to je to, co vždycky mi činilo radost, když někdo napsal, si k tomu něco najdete extra potom. Přečtěte si článek v nějakých zahraničních novinách, časopisech, v odborných periodikách a ta televizní nebo rozhlasová reportáž vlastně slouží jenom jako upoutání k tomu. Slouží k nějakému základnímu přehledu. Vy, když si ráno poslechnete 5-minutový přehled v televizi nebo v rádiu, tak víte, co se děje, ale neznáte ten kontext možná třeba. A ten kontext si doplníte sama, musíte. Jinak kloužete po povrchu. Jinak to nejde prostě. Před pár lety ještě zpravodaj České televize ve Spojených státech amerických je mým hostem. To musí být strašlivý pocit, když člověk jako zpravodaj usedne pod tu mapu Spojených států, podívá se od Britské Kolumbie po Aljašku a řekne si, jsem ztracen. Tohle prostě nemůžu. To nejde. Jako... Je to strašné, ale nesmí se vám z toho sevřít žaludek úplně, protože byste nebyla schopná opustit dům, kancelář a vyjet. Já jsem to vždycky bral tak, že ta vzdálenost k nějakému konkrétnímu místu, pro mě nebyla vůbec cestou. Já jsem to nevnímal jako součást té reportáže. Já jsem prostě nasednul do letadla s kameramanem, kousíček od toho, kde jsme bydleli, naštěstí tam bylo pro vnitrostátní lety letiště ve Washingtonu, kousíček od nás. A letěli jsme 3 hodiny, 4 hodiny, 5 hodin a až pak teprve pro mě začínala ta práce. Jako taková. Já jsem nevnímal tu cestu nikdy jako součást toho. A pak najednou zjistíte, že jste ráno ve Washingtonu, odpoledne natáčíte v Denveru a večer můžete, což se nám stalo přímo, a večer můžete být zase zpátky ve Washingtonu. Ty letenky jsou ve Spojených státech poměrně levné a zároveň jsou na to všichni zvyklí cestovat takhle, takže si půjčíte hned auto, jedete a to je jediný způsob, jak se vyrovnat s tou vzdáleností. Naštěstí, jakkoliv jsou Spojené státy velmi heterogenní kulturně, částečně jazykově, chuťově a barevně prostě, tak mají něco společného. Prostě ten základní způsob fungování, chování a tak je společný pro všech 50 států, takže vy nepřicházíte do úplně totálně nové země, když přeletíte z jednoho konce na druhý. Stále se tam mluví anglicky plus minus a přicházíte do styku s lidmi, kteří mají nějaký vzorec chování velmi podobný. Takže to je jakkoliv jsou vůbec nespochybňují tu rozličnost Spojených států. Tohle je velká výhoda. Když byste měla takhle působit v Evropě a ráno, dejme tomu být třeba v Madridu, natáčet něco ve Švédsku přes den a pak se vrátit zpátky, myslím, že i mentálně by člověk tomu přistupoval daleko s větší zábranou a nějakou bariérou než těch Spojených státech. Rozpojené státy byly rozpojené už před příchodem Donalda Trumpa. Ale teď to vypadá, že jsou čím dál tím rozpojenější. Mezi severem a jihem se klene obrovská propast. Co bude dál? Já jsem si vzpomněl, když jsem šel sem do studia, tak jsem si vzpomněl na náš rozhovor, který jsme vedli před 2 lety. Když vyšla vaše kniha. Vyšla kniha a začínal koronavirus. Myslím, že jsme byli tehdy přímo před Českou televizí. V našem přenosovém voze. Měli jsme na sobě roušky, nemohli jsme to udýchat. Vzpomínám si, že jsem se těšil na každou písničku, abych se nadechnul, což naštěstí dneska už není. Na druhou stranu chci říct jenom to, že jsem přesně v tom rozhovoru zmínil to, že jsem přesvědčen o tom, že Spojené státy to zvládnou z toho důvodu, že pokud federální nebo státní vláda těm lidem něco nařídí, tak oni se podle toho chovat. A já jsem se velmi přepočítal. Přepočítal jsem se v tom, co jsem popisoval na 300 stránkách té knížce, jak moc jsou Spojené státy rozpojené. To znamená, tam ten koronavirus udeřil přesně v době, kdy oni si vypořádávali jednak s Donaldem Trumpem, jednak s příchodem potom později Joea Bidena a se všemi svými šrámy, které mají. A nakonec ten koronavirus způsobil to, že ta země je daleko rozdělenější, než byla ještě předtím. Ale ona je rozdělená od samého počátku. 250 let je to prostě rozdělená země. Možná ne, ty tektonické linie nejsou úplně stejné po celou dobu, ale jsou velmi podobné. Minimálně se to jaksi láme na podobných tématech. Takže jsem se mýlil. Martina Řeznička, hlavní tvář událostí České televize, se ptáte. Ptáte se ho na jeho zpravodajskou praxi. Jeden z našich posluchačů vám chce poděkovat a ptá se. Chtěl bych se zeptat, podle čeho jste vybíral témata reportáží tak, aby to bylo pro české posluchače, myslím, že má na mysli spíš diváky, zajímavé. Z mého pohledu se vám to podařilo skvěle. Poznámka. Děkuju za dotaz. Já jsem předtím, než jsem odjel do Spojených států, byl zároveň vedoucím zahraniční rubriky, takže jsem plus minus věděl, jaká je poptávka a po čem je poptávka, co se zahraničních zpravodajů týče, takže jsem tam odjížděl s celkem jasnou představou toho, že plus minus 70-80% jsou velké události, které prostě pokrývat musíte, protože jsou to důležité události v oblasti politiky, biznisu, společnosti a tak dále. Ale naštěstí vždycky zbyde několik pár procent toho, kde si můžete rozhodnout, jakému tématu se budete věnovat. Jsou to věci, které tu
společnost jako takovou dokreslují, ale pokud by v těch událostech anebo v objektivu, to je úplně jedno, nebyly, tak by se vůbec nic nestalo. Nechyběly by nikomu, ale dotváří to barevnost té země. Další věc, která je velice důležitá, je to, že vy se snažíte jaksi možná disproporčně vyhledávat věci, které jsou s nějakou vazbou na Českou republiku, bohemikum tomu říkáme, ale nesmí to být zase moc, protože vyvolávat zdání, že se všechno v těch zahraničních zemích, kde působíme jako zpravodajové, točí kolem České republiky, samozřejmě nesmysl, tak to není. Ale pokud je nějaká zajímavá výstava, nebo někdo přijede zpívat poprvé do metropolitní opery, nebo něco takového, tak je přeci fajn to těm lidem nabídnout. A když nabídete nějaký úhel nečekaný český u velké události, tak myslím, že to je to, o čem jsme se bavili před chvílí, že to je potom stravitelnější pro toho člověka na ploše 2 minut a najde si k tomu cestu třeba potom. Vy jste reportoval bostonský maraton v roce 2013, ano. Tu událost. Jak je těžké pracovat s těmi emocemi uvnitř vás? Tam došlo na slzy, že jo? No určitě, doufám, že ne ve vysílání. Myslím si, že ano, došli nakonec. Já si na to vzpomínám, myslím, že to v té knížce dokonce popisuju. Je to velmi těžké. My jsme tam přiletěli několik hodin po té, co se to stalo, kdy to na začátku vypadalo, že to možná jenom výbuch plynu. No, nakonec, když těch výbuchů bylo víc v cílové rovince, tak bylo jasné, že to není plyn. Hned jsme nasedli, letěli jsme tam. A já si vzpomínám na to, že jsme se potom, to byla taková komplikovaná událost, protože v tu dobu se dělo ještě něco v Texasu, tehdy tam vybuchla továrna na hnojiva, bylo to ve vesnici, která má české kořeny, přišlo tam o život asi 15 hasičů zejména, teda, takže jsme tam byli v době těch mostonských útoků a pak jsme se zase vrátili do Bosnu zpátky a tehdy si vzpomínám, že jsme se vraceli z letiště do centra, to bylo krátce poté, co zatkli jednoho z těch atentátníků a lidi tam chodili tak nějak, jak si prožívat ty svoje emoce, možná trošku terapeuticky se vybrečet, vypovídat k tomu místu, kde se to stalo. A tam já jsem měl na krajičku, protože to na mě dopadlo i jako na člověka, nejenom jako na novináře. A bylo to xkrát potom při hromadní střelbě, když jedete natáčet s lidmi, kteří přišli o své děti. Když jedete natáčet do Las Vegas na tu tehdejší největší hromadnou střelbu v amerických dějinách, A vidíte tam ty lidi, jak tam blouzní, jak si po ulicích a hledají pomoc a Spojené státy bohužel teda v tomhletom případě naštěstí, co se týče těch lidí, jsou na to připravené v tom smyslu, že tam mají lidi, kteří hned pomáhají, jsou tam psychologové, jsou tam kaplani, jsou tam lidi, kteří pomáhají věřícím. Je tam asi i dobrá komunita nějaká, tam, která určitě, to drží. Určitě, já tam vždycky při těch událostech se nějak i ty Spojené státy nějak jako semknou v těch, na úrovni těch místních komunit, takže ano, mají na to vypracovaný už scénář, jak postupovat, ale to neznamená, že to na vás jako na novináře nedopadne. No, dopadne. Většinou to bývá s nějakým zpožděním naštěstí. Zažil jste někdy jako novinář, já nechci úplně říct projevy nenávisti, ale nějakého nepřátelství? Určitě. Vy jste řekl, že ta společnost je homogenní, že víte plus minus, co kde máte čekat, ale přece něco člověka musí zaskočit. Ona je homogenní v těch částech jednotlivých, nikoliv jako celku. Nějaké vzorce chování jsou aplikovatelné na celou Ameriku, ale jinak, jak jsme se o tom tady bavili, je to hluboce rozdělená země, kde bohužel já nevidím na obzoru nic, co by mohlo spojit zase zpátky. Ale ano, bylo to na volební shromáždění Donalda Trumpa, kdy na nás začali řvát příznivci Donalda Trumpa, podporovaní Donaldem Trumpem, kdy se proti nám otočili, proti novinářům, o 180 stupňů nedívali se na svého oblíbence Donalda Trumpa na pódiu, ale na své neoblíbence na nás a všichni jsme byli najednou fake news a propaganda a něco dalšího. To bylo nepříjemné a jedna další nepříjemná událost, ale naprosto pochopitelná, byla to, když jsme natáčeli právě při příležitosti prvního výročí Sandy Hook, té střelby na škole v Connecticutu. A dělal jsem tam nějaký stand-up u ulice, kde bylo komunitní centrum, kde pomáhali těm lidem právě a lidi na nás začali pokřikovat a vztyčené prostřednícky ukazovat a tak. A já jsem si vlastně říkal, že kdyby byl na jejich místě, tak bych měl z těch novinářů, z jejich přítomnosti tam úplně stejný pocit. Taky to tehdy americká média vzala velmi decentně a už se tam nenavalili v těch desítkách satelitních, v počtu těch desítkách satelitních vozů, jako tehdy, kdy se to stalo v prosinci 2012, jestli se nepletu. Já jsem si říkal, jak se asi ten reportér cítí, když je vlastně v tom hloučku těch satelitních vozů. A to je vlastně scénka, která je tak často ironizovaná v různých třeba i hraných filmech, kde je tam ta, a teď se omlouvám, vůbec to není nic proti vaší práci, taková ta skupinka těch hyen, těch zlých, no, je to, kteří tam ale dělají tu práci, protože říkají, co se stalo. Samozřejmě ne všichni. Přirozeně, no. To je jako stěžovat si na nevěstince v českém pohraničí. Oni, kdyby nebyla poptávka, potom tak tam nejsou. Že jo? Kdyby nebyla poptávka ze strany zejména těch, kteří přijíždějí z německých a rakouských spolkových zemí, tak možná tam nebudou.
je to úplně stejné tady. Lidé se na to chtějí dívat. A ty novináři jsou tam, protože se na to ty lidi doma chtějí dívat. A protože to je důležitá věc. Otázka je přirozeně, jak k tomu přistupujete. Můžete k tomu přistupovat na stejném místě, ke stejným lidem decentně, zdvořile, velmi taktně. A nebo můžete zvolit ten způsob bulvární, jak jste zmínila slovo hyena, tak ano, jako hyena, a pak, ale to zase věc, kterou já bych se nedokázal vnitřně srovnat, takže bych to nikdy prostě nedělal. Výhoda toho, co se, drobná výhoda technická, jenom zmíním, že teď už ta přítomnost novinářů není tak viditelná, jako bývala dřív, kdy tam nejeli ty kamiony, protože můžeme vysílat odkudkoliv víceméně, kde je datový signál s kamerou ve stejné kvalitě, to, co tehdy satelitní vozy zprostředkovávaly, jenom s malinkou krabičkou, která už se dáme na kameru, takže najednou ta přítomnost je možná trochu menší viditelná, co se toho, co vidíte, týče, než tehdy. Vy mluvíte, Martine, o Spojených státech jako o zemi, která už je tak rozdělená, že nevidíte východisko. Možná dojde ještě k nějakému opravdu faktickému rozdělení, ale pro zpravodaje je to výzva se vrátit do takové země o to větší, anebo je to spíš důvod, proč tam nejezdit? Mně je hrozně líto lidsky toho, když vidím, jak spolu Američané, kamarádi, kteří dohromady dřív tvořili nějakou, ano, v Americe se často používá slovo komunita, nějakou skupinu, kteří najednou nejsou schopni se spolu bavit. Protože jeden zastává najednou z ničeho nic ultralevicové, druhý ultrapravicové postoje a najednou ta střední část toho úplně zmizela. A takže lidsky je mi to strašně líto. Je mi hrozně líto, že tahle ta země, která přes všechny přešlapy dokázala nějak 2,5 století existovat a vybudovat se vlastně sama sebe na zelené louce, to je ten experiment, který mě strašně na tom baví, jakkoliv jsem k mnoha věcem tam kritický, tak najednou si nedokáže se sebou poradit. Je mi to hrozně líto. Na druhou stranu z novinářského pohledu, to je potřeba oddělit, to je stále zajímavá, důležitá země a bude i nadále. A stejně tak, jako by byla obrovská výzva fungovat jako zpravodaj v nějakých zemích, které mají jiné vnitřní problémy, jako je třeba Rusko nebo Čína, jakkoliv by to bylo velmi komplikované, tak i Spojené státy z tohoto pohledu jsou velmi zajímavé. Ale lidsky samozřejmě je to komplikované. Ještě se vrátím k vašim zpravodajským možnostem. Co takhle Afrika? První zpravodaj České televize v Africe. Tam se děje spousta zajímavých věcí, proč tam nikdo není? Děje, jenomže ta poptávka potom, nejenom v téhleté zemi, ale i v jiných ostatních evropských zemích, není úplně vysoká. A já už si nedokážu představit, že by ten zpravodaj bojoval za ten svůj chlíveček ve vysílání každý den a říkal ne, ale tady v Tanzánii je to hrozně důležité a tady v Nigérii je to hrozně důležité a tady v Zimbabwe se děje tohleto. A ono to je důležité, ne, je to důležité, akorát, že v konkurenci těch ostatních zahraničních zpráv by si to hrozně těžko dostávalo své místo a z toho, abych měl obrovský strach. Když se podíváte na to, kde jsou zpravodajové, tak i třeba BBC má v Keni, v Nairobi svého zpravodaje, který pokrývá x zemí dalších. Je to asi součást toho nějaké jejich postkoloniální historie a důrazu na tuhletu část světa, ale také nemají v těch jednotlivých státech. Jsou to spíš lidé, kteří pokrývají nějakou oblast jako takovou. Ale zároveň je potřeba říct, že a teď tady doufám, že to nebude znít jako reklama na Českou televizi, a pokud tak ať to zní klidně reklama na Českou televizi. Zahraniční zpravodajství České televize není popelkou. Máme zahraniční zpravodaje, ten počet je vyšší, než byl před několika lety. A když vidím, co se děje v některých jiných západních veřejnoprávních médiích, kde se naopak kvůli penězům, je to naprosto logické, Česká televize, Český rozhlas dlouho neměly zvýšené poplatky, děje kvůli financím, že se stahuje počet těch zpravodajů a ten důraz na zahraniční zpravodajství i v těch vcelku respektovaných veřejnoprávních televizí na západ od nás je nižší, tak jsem rád, že Česká televize má například pořad Horizont v prime timeu půlhodinový, který se zabývá zahraničním děním a kam se i Afrika dostává, byť ne tedy očima českých zpravodajů. No, já jsem se chtěla zeptat, jestli ta zpravodajská agenda vlastně v naší zemi, když se podíváte na stav současné žurnalistiky a budete se zaměřovat jenom na zahraniční zpravodajství, jestli kráčí tím správným směrem. Já jsem měla pocit, že v 90. letech jsme byli otevřeni a teď nějak zabředáváme do jakéhosi provinčního. No, a myslím, že jste si odpověděla právě. Myslím, že ta naše provinčnost, která mi se také nelíbí, a doufám, že to nezní příliš vulgárně, ale cítím to velmi podobně, snižuje poptávku po nějakém zahraničním zpravodajství nad míru toho, co se třeba lidem dostává. Zároveň tím, jak je svět otevřen, tak vy si můžete zaplatit předplatné jakéhokoliv jiného zahraničního časopisu nebo novin, číst si to pravidelně, pokud chcete. Není to tak, že by to jako v 80. letech jste tuhletu možnost neměla. Takže svoji poptávku po tomhle tom dokážete ukojit. Otázka je přirozeně jako společnost jako taková. Ale je to paradoxní, protože my jsme velmi otevřená země, jednak velmi multikulturní historicky a zároveň velmi otevřená ekonomicky a
zároveň tady jsou takové tendence nejen u nás, ale i v některých jiných zemích, takové ty postglobalistické toho uzavírání se, rozpadání se tady toho globalizovaného světa. A projevuje se to možná i tímhletím. Já jsem, když jsem mluvila tady v tomto čase, na tomto místě se některými herci, tak jsem říkala, řekněte si o tu roli, dostanete ji. A fakt se stalo, že ti lidé tu roli potom třeba ve filmu nebo nějakou konkrétní charakterovou roli dostali. Řekněte si o místo zpravodaje. Kam by to, kde by to mohlo být? No, já bych musel hodně zapracovat na své němčině a francouzštině, které jsem kdysi dělal, základně se domluvím, ale ne tak, abych byl schopen dělat zpravodajství těch zemích úplně běžně v kontaktu s úřady a tak. Musel bych na tom hodně zapracovat. Takže tím jazykem se trošku omezuje ta působnost. Samozřejmě anglosaský svět je mi blízký historicky, jazykově a tak, takže tam by to bylo jednodušší. Ale já jsem skutečně, já nechci, aby to znělo jako, že si nevážím vaší nabídky, abych si tady řekl místo, ale já jsem skutečně spokojen v tom, co dělám v tuto chvíli. A chci to dělat co nejlépe, protože moderátořina nikdy nebyla moje profese původem. Sice jsem pracoval kdysi v rádiu, taky jsem dělal moderátora, ale nebylo to tak, že bych dělal primárně. Vždycky jsem se cítil víc, jak jsem říkal na začátku, jako reportér. Takže já mám ještě velký prostor, jak se zlepšovat v tom, co dělám v tuhletu chvíli, v rozhovoru s politiky, v rozhovoru s některými jinými lidmi, v Událostech, komentářích a v moderaci jako takové. Takže děkuji za nabídku, ale setrvám zatím u toho, co dělám, pokud to jenom trochu půjde. To bylo hezké a diplomatické. A ještě jedna poslední otázka. V rozhovoru s politiky nedokážu si představit sama sebe ve vaší kůži, když bych vlastně věděla, že i ty krajní názory vlastně tam patří, ale už to vlastně musí překračovat nějakou mez i toho, co vy snesete. Tak jak to v tu chvíli vlastně zvládáte a co se děje uvnitř? Jsou lidi, kteří odpovídají takovým způsobem, že byste mohla zpochybnit každé druhé slovo, které řeknou, protože buď je to přímo lež, nebo je to zavádějící, je to demagogie. Vy zároveň od toho člověka chcete, ale abyste něco také se dozvěděla, aby vám něco, že mu nechcete skákat do řeči hned, necháváte mu nějaký prostor. Musíte se obrnit, musíte, je to taková v teflonovém neoprénu, po kterém všechno jako sklouzává, kape, aby ty emoce vaše nebyly vidět. Bohužel někdy samozřejmě jsou, protože jsme jenom lidé, ale snažíte se být co nejnestrannější. Je to hrozně komplikované za situace, kdy máte jedno člověka, který říká pravdu a druhý, který lže. Tak jak si uchováte tu nestrannost tomhletom. Ale to je ta obrovská výzva, kterou máme. Máme, se podíváte na základní dokumenty, které upravují fungování České televize, tak je tam sice, jaký prostor by měla dostávat opozice, jaký prostor by měla dostávat vláda. Zároveň tam je napsáno, že by ta televize měla dbát na rozvoj demokracie nebo demokracie zřízení, tak nějak to, jak to tam je formulováno. A ono to někdy jde trochu proti sobě, protože máte lidi, u nichž víte, že současné zřízení se jim prostě nelíbí, ale zároveň jsou to lidé, kteří jsou reprezentováni v nejrůznějších zastupitelstvech i parlamentech a tak mi musíte přistupovat. Jsou to prostě zástupci lidu. Já jsem jenom chtěla vědět, jak se v tom cítíte, protože já bych to nezvládla. Velmi obtížně někdy, to přiznávám. Není to úplně jednoduché. Novinář Martin Řezníček, laureát ceny Ferdinanda Peroutky pro rok 2021, byl dneska hostem Radiožurnálu. Tak ještě jednou gratuluji k ceně a přeju, ať se vám daří. Děkuji mnohokrát. A vy jste říkala na začátku několikrát hlavní tvář událostí komentářů. Já jsem jedna z, takže jenom tohle jsem chtěl upravit na úplný konec, protože kolegů si velmi vážím. Děkuji mnohokrát. Díky moc. Lucie Výborná od mikrofonu přeje hezký den, ať se dneska daří i vám.